Čau, zdravím do Pardubic. 19. srpna jdu na to. A jak se tady vůbec mám? Jak vypadal čtvrtý den Lukáše Gduly v brazilském Riu? Dopoledne měl na programu tempový trénink a úseky. Všechno odešel podle plánu, část dokonce i lehce rychleji. Od rána začal držet superkompenzační sacharidovou dietu. Ta laicky řečeno spočívá v tom, že se omezí na příjem sacharidů na absolutní minimum a jí se jen bílkoviny a tuky. Takhle to trvá 4 až 5 dní. Normálně se u toho trénuje. 3 dny před závodem pak Lukáš naštěstí začne opět jíst sacharidy. Ideálně nějaké pomalé sacharidy, tedy s nízkým glykemickým indexem. Tělo si po dnech strádání udělá zhruba o 50 až 70% větší zásobu svalového glykogenu, který je pak zdrojem energie pro vytrvalostní závod. Na fotografii můžeme vidět Lukášův typický oběd. Lukáš jako každý sportovec má k dispozici mobil v limitované olympijské edici, který je prý moc pěkný a díky tomu může kvalitně dokumentovat přípravu. Odpoledne si zašel zaplavat do bazénku přímo vedle domu. Večer pak strávil u televize fanděním ostatním českým sportovcům. Tak snad měl potom klidné spaní.